se pravidla nedodrží beztrestně, kde hrdinství znamená mlčet u telefonu a přežití závisí na tom, kde si sníš oběd. Naše kamarádka včelka Mája, máme jí co závidět. Ahoj, šmudlíku. No, ne, prosím tě, ne, to vůbec v pohodě, já jsem v práci. Ale tady je pohodička, tady zase něco vymýšlej, nějaký meetingy tady mám. Tahle scénka sice baví vaše sousedy na 5 metrů, ale vaše kolegy ne. Takhle ne, přátelé. Používej sluchátka, mluv potichu a jestli si nejsi jistý, jestli rušíš, pravděpodobně rušíš. Já se vezmu žvejku, jo? Ahoj, přišel ti tady balíček. Je, ukáž, co jsem přišla, to máš pro Kačenku? Dej mi ruku, já už krému mám hrozně moc. Hydratační. Ale já potřebuji papír, jo? Tady máme typického narušitele osobního prostoru. Řadečku, promiň, můžu tě vyrušit? Určitě. Podíš mi tu propisku, prosím. Jasná mise. Respekt. Každý máme svůj prostor fyzický i mentální. A to je důvod, proč česnek a další aromatická jídla nejsou zrozena pro sdílený prostor. Proto si svůj oběd sněz v kuchyňce a nezapomeň si po sobě uklidit. Vonět by měly jen nápady, ne oběd po kancelářích. Díky za ohleduplnost. Tak toto není organizovaný chaos. Toto je prostě chaos. Čistý stůl je stejný jako čistý štít. A také méně trapných momentů, když přijde šéf. Pane bože, kdo mi zase vzal ten hrnek? Hele, a to už si viděla, jak ta flénka dneska vypadá? Hrůza! Sorry, no.
Kancelář není váš obývák, kde chodíte v ponožkách a kávovar není zpovědnice. Ahoj. Neber cizí hrnek, nepomlouvej, buď týmový hráč a hlavně boty jsou základ. Open space může být místo, kde se tvoří skvělé věci. Stačí jen trocha respektu, ohleduplnosti a sluchátka.